Pan Martin Sazeček je zástupcem obchodního ředitele společnosti Kábelblok. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Čím se společnost Kábelblok zabývá? Já myslím, že tu značku všichni známe. Tak Kábelblok systém je značka, která je na trhu 20 let. Je to ryze česká společnost a zabývá se zejména výrobou vibrolisovaného betonu a produktů spojený s českým stavebnictvím. A tady na vašem stánku je spousta novinek, hned tady u vašeho logotypu máme jednu, že? Máme jednu, je to novinka tady přímo, jak vidíte, hned za mými zády, tak je Playblock řady 2. Je to v podstatě nová generace tvarovek, která je určená na takzvané suché zdění. Jdeme se podívat dál. Martine, vy jste známý tím, že děláte celé ucelené stavebnicové systémy, to znamená i plotové díly. Ano, můžete si všimnout na záběru, že v podstatě kovanou plotovou výplň, kterou tu vidíte, na tomto záběru přímo San Marino, je věc, kterou jsme doplnili do sortimentu zhruba před 2 roky a tady na výstavě ji dokonce nabízíme s akční 30% slevou. Je to produkt, který úplně, řekněme, nezapadá do toho vibrolisovaného betonového systému, kterým je Kábelblok známý na českém trhu, ale v podstatě je to něco, co taky vyrábíme a nejsme tím jakoby úplně omezený přímo jenom na beton. A tady s těmi hlazenými plotovými tvarovkami to pěkně ladí? Ano, jak vidíte na záběru, tak v podstatě tenhle ten systém suchého zdění je v podstatě novinka zhruba na českém trhu asi 2 roky. Je to v podstatě v návaznosti na to, co se děje na českém trhu ve stavebnictví, z toho důvodu, že v podstatě investoři chtějí prostě stavět rychle a snadno a tenhle ten produkt jim to umožňuje. Tady za námi vidíme krásný bílý systém, který vypadá jako štípaný kámen. Ano, je to trochu jiná povrchová úprava, než vidíte v podstatě na té hladké tvarovce. Je to povrchová úprava štípáním, barevné provedení, které vidíte, je bílé. A opět v kombinaci s kovovými prvky to vypadá velmi dobře. To musím jenom potvrdit. I ten ohlas, který tu máme na výstavě, je velmi pozitivní. Velmi oblíbené jsou také takovéto obrubníky. Oni to nejsou tak ani obrubníčky, ale jsou to v podstatě zahradní zítky, opět skládané na sucho, není potřeba pod ně dělat základ, je to taková zahradní architektura určená do nižších opěrných zídek. To znamená, že s tím můžeme udělat celý opěrný terasový systém? Přesně, je to použitelné k terasám, předrodinné domy, případně okolo zámkové dlažby k, řeknu, vyřešení nějakých terénních nerovností. A tady na té zdi vidíme další vaši novinku. Ano, ta novinka je zase v podstatě další taková varianta tvarovek Playblock. Je to novinka, která se jmenuje Lidovka. Lidovka proto, protože tvarovka Playblock je přece jenom, řekněme, zejména esteticky řešená a je poměrně, řekněme, taková dražší nebo ve vyšší cenové kategorii. Lidovka je něco, co je určený pro obyčejní lidi, tak aby prostě měli něco, co vypadá velmi pěkně, ale je to přece jako za rozumné peníze. Tady je vidět, že řešení sloupků a těch opěrných zdí u Lidovky je opravdu velmi pěkné. Ano, je to tak. Lidovka je v podstatě úplně neobvyklý formát. Průběžná tvarovka má velikost 28 na výšku a 45 na délku a je to potom pohledové stvárnění té zdi vychází úplně jinak. A jak si můžete všimnout za mnou, tak v podstatě i ten sloupek, který je k tomu dělaný, tak má speciální otvory, které jsou určené k tomu, že v podstatě průběžná zítka se přímo napojuje na sloupek, což v podstatě na českém stavebnictví v současné době žádný výrobce zatím nenabízí. Takže šikovný český kutil s tím vůbec nemá problém. Přesně tak, tento produkt je určený víceméně pro stavbu své pomocí, že ten kutil nemusí objednávat na to stavební firmu a de facto s tím může postavit sám. Tady je další barevná varianta novinky. Ano, ta novinka je specifická ještě jednou věcí a to je to, že v podstatě u běžných tvarovek máme cenové relace podle barevného provedení. U té lidovky je to tak, že máme 4 základní barvy, přírodní, s kořicovou, černou a žlutou za jednu cenu. To znamená, že ten zákazník nemusí prostě mít strach z toho, že za to barevné provedení toho výrobku zaplatí větší peníze. No a dlažba vypadá jako krásné staré cihly, ovšem je to mnohem trvanlivější, protože to je také beton. Ano, je to tak. V podstatě ta dlažba je vyráběna novou technologií, která umožňuje mít dlažbu, která vypadá jako stará cihla, ale má úplně jiné vlastnosti, které předurčují k mnohem další životnosti té dlažby. Tak tady je vidět, že dokážete nabídnout i moderní kovové prvky na plot. Ano, jak vidíte za námi, tak v podstatě vyrábíme teda, jak jsme se zmiňovali vepředu, už kované výplně, ale ty kované výplně nemusí mít takovou tu klasickou
staročeskou vizáž, ale může to vypadat i takhle, že to v podstatě je v pozinku a je to určený takovým těm moderním stavbám. Velmi moderní design má i tato vlnitá, tento vlnitý blok. Ano, je to zase tvar, který na českém trhu vyrábí pouze naše společnost. Je to něco, co má vypadat malinko jinak, než je klasická rovná zítka. Je to tvarovka, která se jmenuje Wolfish Block. Ta tvarovka se vyrábí pouze v jedné šíři, a to 15 cm, a má specifický vlnitý tvar, takže v podstatě, když se potom poskládá celá zeď z toho, tak ta zeď není rovná, ale je de facto vlnitá. A Playblock tady vidíme v jiné povrchové úpravě. Je to tak, jak jsme na začátku ukazovali, tak Playblock v podstatě vyrábíme teda v hladkém provedení, ve štípaném provedení a de facto i ve škrábaném provedení, tak jak vidíte na tomto obrázku nebo na této stavbě. No a tady je vidět další varianta toho, co vypadá jako nádherné omšelé staré cihly a přitom je to trvanlivý beton. Je to zase další barevné provedení zámkové dlažby, která se jmenuje dlažba cihla. Ta dlažba cihla de facto je vyráběna stejným způsobem, ale zase může být několik barevných provedení. A zrovna na této dlažbě je vidět, že umíme namíchat i několik barev dohromady, že to nemusí být v jedné barvě, ale že to může být v takzvaném multikoloru. A tady u těch opěrných zídek je vidět, jak se s tou stavebnicí dá krásně pracovat. Ano, jsou to prvky zahradní architektury, jsou určený ke skládání na sucho a de facto, jak vidíte na tomto záběru, je možnost toho poskládat kruh. Ten kruh může sloužit pro to, aby vevnitř byl nějaký strom, může sloužit k obložení studny, může sloužit k výstavbě ohniště. Opravdu to využití toho prvku je široké. Kde najdeme bližší informace o Kábelblocku? Tak o Kábelblocku určitě nejvíce informací zákazníci naleznou na našich webových stránkách www.kb-blok.cz s tím, že výrobní závod máme v Postoloprtech, to jsou severní Čechy, a naše prodejny jsou de facto po celé republice. Nicméně zákazník naše výrobky může nakoupit i v klasických prodejnách stavebnin. A kdyby chtěl nakupovat přes e-shop? Ano, e-shop je další, řekněme, taková ta prodejní vlna, kterým ten zákazník může ty naše produkty nakoupit. E-shop na našich stránkách nalezne také. Martine, děkuji vám za rozhovor. Děkuji. Tak já myslím, že pro českého kutila to je radost stavět.